leteckým základem část svazu mířila na Jihlavu, pardubická část svazu mířila na Hrnicko. Zhruba v 11.44 dosáhlo čelo svazu hranic protektorátu v oblasti Montechova. Co to vlastně znamená, CLV? Centrum leteckého výcviku, které je součástí Praha SV, vzniklo na delfínu L29 L14 400 000. Pan 26 po 30 lítal i na kase a konflikčně lítá ještě elektora Otra Lehka letadlo. Že L410 je k vidění, to je to největší letadlo toho prvního slavnostního průletu. A na přistání, už když se podíváte úplně doleva, tak jsou vidět ty zlínky. Jinak, co se týče, tady spoustu předřečníků mluvilo o počasí. Tohle to je absolutně ideální, dá se říct optimální obloha pro letecký. Já jsem si vzal dneska jenom plátěnky a nechtěl bych se tady v tom té trávě brodit v bahně, takže si přejme, aby jsme byli úplně suchu. No a už i zlínky máme na zemi. Richarde, kdyby si ještě jednou mohl říct něco blížší o těchto těch letadlech, krásně jsou vidět teďko před námi. Tak naše Z-142 můžou lítat za stížených podmínek, noci, vyšší techniku pilotáže, jak je tam zástupce ředitele Centra leteckého výcviku, pan Tyrichter, který má nalétáno taky mnoho hodin a zkušeností s proudovými letouny, leda i 39. A ve dvojicích mu jsou pan Bachorík a pan Doležal, taky mají nalétáno.